Jo, já jsem gotový, i ty to už vydá z World of Tanks. Taková to starší hra s tankem Maus, ještě z... Myslím, že to je 2.19 jednička. Ani se neodvažuji říkat, kolik patchů zpátky to je, protože s tím výborným systémem Wargamingu, který je naprosto kompletně nepřehledný i pro ně, se to těžko dá říci, protože já fakt nechápu tu jejich logiku označování aktualizací. Dříve to bylo úplně normální, kdysi dávno, i když no, tam takový, tak od začátku takové nešikovnosti, ale nechápu, proč je 9, nevím, 18, potom je 2.19, pak je 2.19 jednička, pak je 2.20 a tak, jo, 9.20.1, pak je 9.21 a ještě jsou tam ty mikropeče, takže máte 9.20.1.1 nebo .4, no je to neskutečný galimatyáš, v tom se naprosto nedá vyznat, hrůza. Ale to není pointa. Pointa je to, že tady jsem s Mozem ještě předtím, než byl zhoršen, jak vidí, než byl vybalancován, je lepší říct. Tady vidíte, že máš ještě 3200 životů a měl i lepší nabíjení, což teda nevidíte, protože se to v těch replayích bohužel stále neukazuje. Oni to Wargaming upravil, nebo na začátku se neukazuje ani tady ty ukazatele, jako na střední poškození asistence, to Wargaming upravil, že se to ukazuje, bohužel tady to u toho zaměřovače, tam to furt vidět není nabíjení a myslím, že to asi jen tak vidět nebude, protože kdyby to se o to Wargaming zajímal, tak už to dá opraví, takže to řeknu, tak asi to řeknu, takže se o to Wargaming nezajímá, že to jen tak neopraví a pravděpodobně se toho jen tak, jestli vůbec kdy dočkáme. A tady plám jenom bomboka, protože s Mausem v desítkém zápase to takhle asi tak nějak funguje, no, zvlášť teďka potom, co byl ten tank trošičku vybalancován, tak už nemáte tak velkou rychlost palby a rozhodně proti strojům, které potkáte v desítkém zápase, si nemůžete dovolit moc neprobíjet. Protože vy nejste rychlí, vy nebudete mít z dispozici moc možností pálit na nepřátele, oni na vás budou mít hromadu možností a sakra, že do vás bombonkama pálit budou, jak už tady ta E4 začala. A navíc, vy jste pomalí, tak opravdu musíte probíjet, navíc, a taky ta základní průjmost není tak vysoká. 246 nebo kolik milimetrů, to opravdu není moc. V dnešní době je to až víc směšné, jo, s tím toho na týru 10 moc neprobijete. Myslím, že můžete mít v dnešní době problém probíjet už i střední tanky, bohužel. Tak tam jsme to dopracovali, že ano. Že jo, petne a tak. Ale myslím, že tady v tom peči ještě nebyl peton zlepšený. Takže tady bych ještě s Petnem zrovna konkrétně problém neměl mít. A víte, že mi tady tak nějak pomalu střílí ten jak Panzer Hčkama, a to je taková nevýhoda toho mouse, že pokud se nás rozhodnou střílet Hčkama, tak vás dříve nebo později ustřílí. S tím, že většinou to nevadí, protože vám nedávají až takový poškození, máte hromadu života a ustřílíte je dříve. Problém je, když narazíte na tank, jako je typ 4 Heavy, na typ 5 Heavy spíš teda. To je opravdu velký problém, on na vás vůbec nemusí mířit, vy ho základní municí vůbec neprobijete a on vás kamkoliv trefí a dávám tak za 500, 600, jo. Takže to je opravdu velký problém, navíc má on hodně podobně života jako vy, takže já si váš největší nepřítel, mimochodem ještě rychlejší ty 5 heavy, když nevím, jestli teďka to bylo ještě potom zhoršeno před tím zhoršením toho typa 5 heavy, kdyby mu právě i ta rychlost byla trošičku zhoršena, to nevím, ale je to vždycky to byl můj největší nepřítel, ty 5 heavy asi. Typ je heavy, potom jak Panzer Esto s hítama, což tenhle ten není, takže to jsem asi i radši, že pají Hčka než hítama, i když ty Hčka mají podobné poškození jako ten typ je heavy. A možná trošičku vyšší průnos, takže bych tam viděl typa 5 heavy, tak by mi dal pravděpodobně podobně. Ovšem měl by věž a měl by více života, takže by to možná bylo pro mě ještě horší. A potom to ještě byly Artiny trošičku problém, když nevím, jestli v dnešní době jsou Artiny nějaký problém. A už jsem teďka moc toho mouse nehrál, takže těžko říct, jo. Oni se na ty mouse už moc ani nezaměřují často, protože to nedá až takový poškození jako tím méně opanceřeným cílům. To Wargaming tak šikovně udělal, že teďka se Artiny vůbec často nezaměřují na ty těžké tanky, ale spíše na lehké a střední tanky, protože tam mají větší šanci dát mnohem větší poškození. A když potom pálí nějaký třeba ten desítkový bečet do toho mouse, tak to kolikrát třeba dá stovku nebo kolik, tak to se opravdu moc nevyplatí. Jo? Takže častokrát vás až člověk nepálí, samozřejmě po mně, jo, protože na mě si fokusovat budou díky XVMku a klanovým tagům a takovým věcem, ale jo, jenomže kolikrát už to není pro vás až taková hrozba ta Artina, ale samozřejmě, když se dostanete zápasu, kde jsou tři Artiny, tak ježišmarne. A je to otevřená mapa, ježišmarne. To je hodně špatný, no. Třeba jako je útok na pouštní řece s Artinama z Promouze, jo, to je hodně, hodně zlé. Ale no, i tady se to vyvíjí hodně špatně, začátku to vypadalo dobře, 3 ku 1 a najednou 5 ku 8,
A není to to nejhorší, horší je to, že my naprosto ztrácíme kontrolu nad mapou. Jo, tady naši nechápu, proč tady útočí, to je naprostá krvina, zvlášť teďka, když už tam jsou proti nim všichni nepřátelé v převaze, takže úplně nesmysl tam takhle útočit, to je sebevražda. A my jsme ztratili kontrolu nad mapou naprosto, jo. My máme akorát ty dva tanky tam a ty velice rychle umřou, a jinak jsou všichni nad náma, jo. Tak oni mají všichni výškovou výhodu, víte, ten objekt má výškovou výhodu, všichni jsme tady dole pod nima. A výšková výhoda je samozřejmě strašně znát, protože oni nás budou moc mnohem lépe pálit, my na ně moc ne. A krásně se můžou schovat, my se nemůžeme schovat, jo. Mají prostě sakra výhodu a to vypadá hodně zle. Ač je to dětku 9, tak je to fakt hodně zlé teďka. Ať se to zdát nemusí, no, uvidíme se, ta 2C7 by mohla teoreticky porazit tu 140, je to nepravděpodobný, ale ten ohní trošičku pomohl, no vlastně nepohl vůbec, protože stejně byl na 3 rány a byl se tam leopard, ještě bohužel je mrtvá, ta 2C7 začal utíkat příliš pozdě až. A to znamená, že já jsem tady sám proti dvou metkům, minimálně, ještě tady může být to VZ-ko a ještě nevím, jestli nekňubák, nevím tady pořádně věc. Mě zajímalo, jestli Wargaming to spravil, že se tady už teďka nedá věc, vůbec bych se nedivil, protože tam teďka v tom té nejnovější aktualizaci zase udělal nějaký úpravy terénu, takže bych si vůbec nedivil, kdyby tady to zablokovali. Tady naštěstí 140 to strašně pokazila, to mi úplně darovala, a kdyby tohle tak nepokazilo, tak mi tady můžou s tím opadem krásně z toho křížový palby, jako jste vidíte, že mi tam prásknu hodně nepěkně. A představte si, že by teďka ještě přemu byla na žluta 140, abych nevěděl, jako se otočit dřív, no, ještě že to tak pokazilo. To mi dalo trošičku naději tady, protože jak vidíte, že sice opravdu, no skoro je to vyrovnaný, ale efektivně to vyrovnaný není. Protože furt mají ty lepší pozice a my máme takový neohrabaný, těžký, pomalý tanky, oni můžou mít kontrolu nad mapou, jakou chtějí a my s tím nic neuděláme. Já docela tady budu dělat proti tomu Leopardovi, on se přede mnou může skrýt, já když budu čekat, tak mě za chvíli přijede zabít to VZ-ko, vypadá to, že už na to jede, buď jede na mě, nebo jede na tu E3 nebo něco, no prostě nemůžu si dojít jenom stát a čekat, takhle to řeknu, určitě mi tady nikdo nepomůže, i když ten typ vypadá, že by mohl, ale na ní opravdu spolehat nemůžu a víte, že se snažím klít, kdyby náhodou to VZ-ko, který očekávám skutečně, že přijede, tak aby mě nestřílil dozad, takže se snažím klít aspoň mít tady tu skalu za sebou a vypadá to, že to VZ-ko se teďka spíš soustředí na tu E3, tudíž bych mohl věc, ale víte, že ten Leopard je problém, ještě když jsem ho takhle nešťastně trefil trošičku moc nahoru do věže, kde se to automaticky odrazilo, byl tam moc velký úhel. Naštěstí teďka už mi přijíždí pomocný ty 5 heavy, toho si i všimnu, já jsem ho tady mohl ještě pěkně trefit. To se mi trošičku vynahradila ta předchozí rána, protože ta předchozí rána byla poněkud smolná, ta byla lehce šťastná, takže. Takže asi tak, teď jsem nabil Hčko, abych nezopakoval ten předchozí neúspěch. Mimochodem ty bombonky jsou dobrý v tom, že kromě toho, že nám zvýší průměrnost, vám hodně zvýší ústěho rychlost a ta základní ústěho rychlost opravdu moc dobrá není. Takže i proto se vyplatí třeba proti tady tomu Leopardovi. Aby se nestihl zajet, že on by mohl stihnout zajet a to bylo samozřejmě nepříjemný. A tady je to VZ, který jsem čekal, ono přestalo zajímat se o tu E3, což úplně si nejsem jistý proč, protože teďka by tam mohl pěkně zabít, ale teďka je ta situace pro mě opravdu nešikovná, jo, a tady nějakému jako nemůžu dělat, protože když vědu dopředu, tak mě bude pálit Leopard. Když nevědu dopředu, tak to VZ zabije toho typa 5 heavy. No dobře, ty 5 heavy zabil to VZ, teda toho Leoparda, což je výborný. Už jsem teďka začal na něm to VZ pracovat a já jsem bohužel docela pomalý, takže tady nemůžu až tak rychle věc do akce. A teďka tady jsem, bohužel pomalu jsem byl na... Jsem ani nečekal, že tady na něj ještě může na toho typa 5 heavy, ten tam musel vědět nějak moc. Jo, a teď je to hodně špatný. Protože já jsem tady proti VZ. A on má ještě větší božský zemětu než mám já, má větší pohyblivost, života máme podobně s tím, že on má teda více, abych ho teoreticky ani nemusel zabít na 3 rány, pokud budu mít smůlu, on mě zabije 100% na 3 rány, teoreticky by mohl zabít i na 2, kdyby dal hodně velký, masivní nadprůměr nebo mě zapálil, no když je to hodně nepravděpodobný, že by mě dal na 2 rány, ale třeba může dát 2 rány a pak Hčko nebo něco, to nikdy nevíte. A hlavně on, když se mě nadspe na bok, tak já jsem úplně větel, já ani pořád neskopím, věši ho jen tak neprobiju, no to bych byl úplně větel, já tady strašně složitá situace tohle. Ono to nevypadá, ale tahle situace je strašně složitá. A když se ještě říkám, ty, kde je to 140, co dobu nebyla spotnutá, tak jsem si říkal, že doufám, že AFK, protože jestli tady teďka přijede, tak to už jsem úplně kompletně nahraný a nemůžu dělat vůbec a kompletně nic. Ale já jenom to tak trošku doufám, že by ta E3 to mohla vyřídit, ale moc tomu nevěřím. Tu E4 a
Říkám, tady ta situace je strašně složitá, najít jo, tady to VZ-ko je nepřítel, na to jsem zapomněl. Ty 5 heavy a tady to VZ-ko byly největší nepřátelé. Tady to VZ-ko proto, protože má hodně velkou průmost na hitu, tak udělal velkou chybu, je hodně rychlý, má hodně dobrý chování děla a strašně rychlý nabíjení, větší prostě možný zemětů než já, jo. To mě úplně strašně vždycky nařezávalo tady to VZ-ko. Takže on udělal naštěstí chybu, ale teďka na mě vyjel, což je hodně špatný, protože jsem mě teďka naplácnul, tak bych měl velký problém, snažím se otáčet, co to jde, a moc to nejde, protože jsem mouse a teďka jsme se zase znova dostali do patové situace, já ho teda mám na ránu, ale on se stihnul dostat do krytu a zase jsem tady, zase jsme tam, kde jsme byli, jo, úplně na stejným to principu, okrát, že teďka já ho mám na ránu a on mě na dvě rány, takže jsem na tom trošičku lépe, zase jsem otočený zadkem a navíc určitě přijíždí i E4 a já nemůžu tady čekat do týdne, než přijede, to je konec, já musím nějak vyřídit, ale jak ho mám vyřídit teďka, no to je složitý. To je složitý, takže se ho snažím nějak tady nachytat, ale není to snadný, on je tak jednou, možná dvakrát tak rychle. Dostal jsem ho tady a hodně těsně, viděli jste, jak jsem to nestíhal otáčet to vyžít, ale na poslední chvíli jsem ho trefil, když bych ho netrefil, tak mě možná zabije i on a nepotřebuje ani tu E4. Takže já jsem teďka čekal, že každou chvíli by se mohl objevit, tak první, co mě napadlo, rychle se schovat, jo, rychle schovat spodní plát, to je nejdůležitější, schovat spodní plát. Kdyby ten náhodou vyjela. Vypadá to, že tady náhodou nevěla, tak se přesouvám. Jo, teďka, řečil jsem si, úplně nejsem jistý, co jsem tady chtěl dělat, už jsem trochu zapomněl, že jsem tohle může být tak půl roku zpátky skoro už, no to je sakra, času to už se udá, to uteklo vody od té doby, jo, takže si moc úplně nepamatuju, co jsem tady chtěl dělat. A tady je ta E4, já jsem koukal, jestli náhodou nepřijede od spoda, ano, na to jsem koukal, protože mi přišlo, že nějak dlouho nepřijíždí, tak jestli náhodou nechce přijet od spoda nebo něco, a tady se objevila. Jo, já jsem tady trošičku s tím, že jsem mu neprobil, mě teda taky neprobil, takže jsme si tak nějak byli navzájem, to já jsem ho tam měl probít, opět řečeno, jednoznačně měl, a teďka se mi to vynahradilo, že jsem ho tady stihl zabít, naštěstí rychlost palby byla fakt brutální, toho mouse před tím zhoršením, teďka trošičku kompenzuju tím, že tam mám tam jídlo, takže ono to je hodně podobné, co jsem tady teďka neměl. Protože se mi párkrát stalo, že mi zapála Artina, aniž by mě probila, nebo ty 5 heavy, což je opravdu parádní, to fakt chcete, jo, oni vás neprobijou, jenom vás plácnou héčkem a zapálí vás, to je úplně, já nevím, kdo to jde vymyslel, jo, že vás můžou tanky zapálit, aniž by vás probili, nebo vůbec to poškozování modů jakýkoliv jiných než děl a pásů vůbec nedává smysl, podle mě, když vás neprobijou, jako jasně, historicky to možná má nějaký to, ale tady to není historická hra, ani trošku, jo, takže podle mě naprostá blbost, zvlášť to zapálení. A proto tady ten hasičák mám. A teďka spěchám, víte, já spěchám, protože sice jsem zabil tu E4 a ještě jsem nevyhrál. Proč jsem nevyhrál? Protože zbývají 2 minuty do konce a já jsem mouse. A mouse je strašně pomalej. A ta 140, pokud skutečně je Afriku, což věřím, že je, tak bude mít plný život. A ona má 2000 života. A to mi bude trvat teda minimálně, no minimálně, já nevím, si půl minuty, tři čtvrtě minuty, než ji zabiju. Takže já tady, mě tady sakra čas dochází a já jsem se ji snažil objevit a nepodařilo se mi to, je tam nějak skrytá nebo něco, takže a ten mouse je fakt pomalej, jo, víte, že pomalej je a tady ten čas, ať se to zdá, že ten čas je, tak není prostě a teď mě objevil, jsem si říkal, mě objevil, to je docela dobrý znamení, protože pokud je AFK, tak tady nikde je, jo, jenom víte tu kamufláž, že on má docela, já ji teda nemám, zvlášť se hejbu a on stojí, takže ta kamufláž na sovětských metkách je hodně dobrá a konečně jsem objel. Já tady mám optiku, což mi tady může rozhodně pomáhat a víte, jsem objel až po hodně dlouhý době, ale teďka už jsem si jistý, že tam ta výhra bude, protože zbývá minuta a půl do konce a to už ho zabiju bez větších problémů a tady už je to jenom tak jako slíznu smetanu. Teda pokud to nejbylo, ta náhodou se neprobudí a nezabije mě dvěma hítama, to by bylo hodně nešikovný. Ale kdyby tady ta 140 nebyla AFK a neudělala to nějakou úplnou sebevraždu, tak tohle by tu asi jenom hodně těžko vyhrajeme. Mohla udělat nějakou sebevraždu a třeba by to dopadlo úplně stejně ta bitva, že bych to skončil s tím zabitím ty E4, jo, to nikdy nevíte, zvlášť je takový hráč se AFK, tak nevím, co to může být za hráče, asi nebude úplně jeden z těch lepších, jsem nekoukal, jestli měl znaky naděje, myslím, že neměl, takže těžko říct, jo, nemůžu ho takhle hodnotit, nemám tušení. Ale měl bychom určitě nižší šanci na výhru, kdyby hrál a kdyby přežil až do té záleční fáze, tak to by bylo hodně, hodně špatný. A tady ten Emmerich na konci byl taková, zase opěkovaným střešničkám do tupé, to neudělalo to vůbec nic, tady bych ho téměř jistě zabil na ránu i bez toho Emmerichu, jo, to vůbec tomu nepomohlo.
to byl takový, jo, mohl jsem vybouchnout, jo, takový jako ukazatel, jsem se snažil tam trefovat, že by třeba mohl bouchnout, skutečně bouchnu, ovšem, až trošku pozdě. Ale že to by to vůbec nebylo lehká, ať se to, nevím, jak se vám to zdálo, ale tady to bylo strašně těžká, aby to osmou zemi, jo, to fakt nechcete se dostat do těch situací, do kterých jsem se tady dostal já. První situace, jo, když jsem byl tady, dobrý, paráda. Potom tady, když už jsem byl a byl proti tím metkům, oh, to už je blbý. Jak se dostat s mozem do křížové palby, tak je to hodně špatný, když se nejíte na koho otáčet dříve. To je konec, to vás prostě kají pomalu i týr 8 metka, když se vám tohle stane. Jo. Musíte mít štěstí, abyste to nějak, nebo musíte spíš, nepřátel musí dělat chybu, abyste se z toho nějak dostali. A oni tu chybu naštěstí udělali, jako ta 140 je udělala a pak mě ten typ je pomohl. A ten to VZ-ko udělalo chybu, takže jsem ho tam nějak zázračně vyřídil. Ještě jsem taky vyřídil. A pak už jsem to nějak tady našel do 140 odrazil. Fakt hodně těsná a hodně těžká by to tady na vyhrání. Jo, většinou, pokud bývají nějaký hodně těžký bitvy, tak to vypadá spíš tak, že jste s nějaký, a hodně to taháte, jste s nějakým metkem a jezdíte všude po mapě a je to úplně strašně těsný, ale s tankem jako je Maus, ty bitvy může být hodně těžký, jo, to je taková jeho specialita. Myslím si, že jiný ty super těžký tanky na to tolik, nejsou na to tolik, jo. Nevím, jestli to není tím, že mají nižší poškození za minutu, nebo možná jsou rychlejší, mají se menší pancéřování. Přijím, že ten Maus tam se do takových těžkých situací dostávám nejčastěji z těch super těžkých tanků. Třeba s S-stopkou se mi nepřijde, že by se mi toto stávalo a ty papíry zatím nemám, takže tam soudit opravdu nemůžu. Takže pokud se vám tady to video s Mausem před jeho vyvážením líbilo, tak dejte like, já jsem Gotvy a čau. A zapomněte, že výsledky by měly být v popisku videa, ale kdo ví, jak to bude s tím starším patchem, mělo by to tam být. Ale...